Čaute lidi, vítám vás u dalšího dílu ze hry Half-Life 1 na part 4. A skončili jsme minule tady u těch. A teď jsme tady u toho. No. Teď tady pojedeme vlakem. Nad zemkou. Pod zemkou. Čau. Do prčic. Rychlejš. Samozřejmě jsem nerozekal. Čet. Nevěděl mi, proč to zrychlilo. A ono by to stejně zastavilo, že jo? Oh my goodness. No to sračka. Já to střílí. Dead! Vezmeme blokádu, protože ta se nejvíc bude hodit. OK. Potom máme skákat. Ne. Očkat. Jak se tam dostat? To nejde. Hop. Jak se tam mám dostat? Neříkej, že mě to jako mělo by, nebo nemělo by. Tak teď jsem pěkné. No určitě se kouknu tamhle. Co tam můžu dělat? A tady si to sejnu. Aha, tady je žebřík, OK. Tak ten jsem viděl. Co? No tak ještě, že jsem zdrhnul. Na srdci. Hopla. Shit. Tady jich je docela dost. Nadebírány jsou teda. To vím jistě. Když jsou z dálky, tak na 3 zbyl to něco. Cože, já mám story. To se mi nestává. Krásu. Oh! To je voda, nebo? Normální zem. Taková nějaká radioaktivní. To je zase nějaká svině. Doufám, že to bouchá. Ne, vůbec jí to neskouřilo. Tady bude tentakel. To je taková hodně velká rostlina. A nebo... Doprčit, já ji nezabil. Odtygnouti. Já mám granáty. Ne? Aha. Ups. A to bylo účelem. Tam má u toho taky chlapíka, teda chlapíka. Jo. Saved. Doufám, že se... Ne, tam nepotřeba, ale já tam skočím, když tak. Jen tak, to dlouhnu. Je tamhle.
Krep. Myslíš, že po mně skočíš, když tu skočím já? Nemyslím. To počít. Ten headcrab skočil za mnou. To je jasný fake. Bychom mohli mít. Ať už ji nezabijeme zase. Svině. Posraná. Load. Tak je. Tak to je fakt hnusný oni. Co je? Yes. Sorry, musím... Aha. Víte, proč jsem se chytil? Ne! Já tam... Tam je secret prostě. Říkáte, to už bějte. Ty kráso. What the fuck? Shit. Tak tohle je ta svině. No jo. Tentacle. Čau. Body. Jo, granáty. Shit. Co to bylo? Je to sem. Je dobrý. Jo, be quiet. Musím potichu, prej. A mě furt slyší. Žerte granáty! Neslyším, ne? Shit, shit, shit. Ne! Neví, kde jsem. To jsme dali. No, 45 HP, ty vole. Tak vlastně ten chlapík tam ten říkal, ať zapneme tyhle ty 2 trubky a to stačí. To stačí prostě, no ne, stačí, řekl. Já si ho klidně můžeme. Tady je loading. Tady se spavnou. Tady budou ty sračky. Ty psy. Jak víte, co myslím. Tady bude zombík. A dokonce 2. Takže jsem neslyšel. Hej, what? Počkat. What the heck? Je taky fake, jo. No tak to počká, to musí zničit. Ty kráso, to prčit, chytni se. Tady si. Tady něco bude. Tamhle je ta potvůra. Jdeme ji zabít, teď nám nedělá problémy. Bych se měl ušetřit, že mám 63 HP. Oh no. Co to ono je pod vodou? Oh.
No, tak musíme tam. Za ní. Něco na dálku, to je ta dobrá ta pistolka. Tu doufám, že jsem do ní střílel. Mrtvá, dobrý. Jak to, že jsi vydržela prdou? No to si děláte prdel. Sej. OK, jsem zpět. Headshot. Headshot, bitch. Gráty nepotřebujeme. Boom headshot. Boom headshot. Ty kráso. Oh yeah. Nevím, proč to máme zapnout, to je jedno. Prostě to zapnem. A bez keců. La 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 la. La la. What the hell? What? Co to bylo? Kde jsem? Ne. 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 Jsem to nesafe, samozřejmě. Kašlu na to budu tam dole. Má si dovolovat, svině. What? Já zmačkám ju. Nevím proč. Headshot. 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 Ani nevěděl, že tady jsem. To žádný keců, to musíme zapnout. Dělej, come on. Co mě teda? Co mě zabilo? To si děláš stranu, že mě prostě zabijí tam větrák, který tam prostě bezcitně. Dobré. S toho můžeme hrát. No do prdele, ty vole, fakt. Mau, ty vole, to si děláš srandu, že to prostě... Musím takhle počkat, jako... Ne, co to bylo zase? Shut up. Ty vole, já se si prdel. Jak to... já to zapínám a prostě... dobrý, až tam bude pryč. Ne! Co to je? What? Já žiju. What the fuck? No dobrý, nabíj ještě. Tak mám jako... počkat, až se to roztočí, nebo co? La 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 no teď mě to zastřelí, ty vole. Ne, já prostě to jinak nejde, jako jak to mám udělat. Prostě zapnu a letím. Pardon, že takhle cheatu, ale to je nějaká hovadina, jako. What? Já to nemusel ničit. No. Bum. Tady to propadne se. Bum. Tady bude ještě jeden. Co jsem říkal? Bum. Sorry. No, dobré. Slyším zombie.
Jasně, slyším. Slyším. Pojďte, no. Debil. Pa. What? OK, máme to puštěný a tady je žebřík, což je určitě... What? Jo. Můžeme se jako obcházet. Což by vlastně nešlo, když jsem šel šachtou, která je vysoko. A teď už mi to můžeme killnout. To je také, no. Můžeme to tady skočit. Jsme to jako ublíčili. Já jsem až dole. Ne. A musel, že radioaktivita umírám. Thanks. F6 start. Tady je problém, že já mám málo HP. Můžeme počkat. Jak můžete ještě vidět, že tady jsem? Běž. Hello. Buddy. Ne. To si děláš prdel. Děláš si prdel. A teď jsem to ještě posral víc. A já prostě nebudu čekat. Skoč tam! Proč to nejde? Get granát! Air chest. What? Proč to nejde? To si děláš, prdel. Power. Já jsem něco zapomněl. Ty vole, chcípni. Takhle jsem udělal hovadinu. Chytej. A máš tam rámus. Jdeš si tam. Tak. Já musím dostat ještě tam. Jasně, dobrý, já mám času dost, že jo. No, zítra jdu do školy, samozřejmě už je 11. Dobrý, to nevadí. Já tady mám času, typu. Neříkej, že jsem zase v týdnu. Jdi do bordele, ty vole. F6 tady, vole. No, dobrý, čau. Madafaka. Vodu, všechno jsem zapnul, ještě energii, která nevím, kde je, pane bože. Doufám, že je tam dole. Pane bože, dělej. Zaboň? Bych řekl. Je to tady, ne?
Tohle jako mám přeskočit to jde. Ty vole, ten jsem se sem nauložil. To... Ne, počkat. Parkour, pryč. Nebo je zombík určitě. Give me that? Nope. Já se s tím nebudu srát. Já to ne. What? No. Fuck you. Pip. Teď zapnu tady tento nonc. Ne. Životy! Yes! Konečně, životy. To si děláš! Je výtah. No. Let's go happy day. Pohodě. F6. No tak. Ne! Lead the way. Okay, čau. I'm going to stay here. Blah. Yes. I hope no one expects. Co je toto? Do prdele. Šeberin. Šebřík teda? Ty krávo. Neskoč tam. Pojď si tam na to. No tak. F6. Tak. This is my hiding spot. I'm not leaving until the situation is drastically improved. Now go away and don't tell me when I'm here. Lehký. Jde další. To je všechno? Co? Už? Řekni, že jo, prosím. Já už si nějak posenu. Doufám, že mi to nedá. Nedá. Elektrický šok. Teď mě to schodí, že jo. No. Pápa. Na druhou. Padá. No. Excellent. Someone has restored Thank you. all power. Adam. Pomalu to ukončíme, ale nejdřív se dostaneme ke Tentacle. Protože tam to je nejlepší. What the fuck? Jsem ani nedržel. Dobrý. Cože? 50... No ty vole, tak to já chcípnu, hele. Jak to mám udělat? Teda. No tak ty vole. Ty vole, teď mám 22 životů, to už nemá cenu. Nebo má? No tak ty vole, jestli tady...
jsme úplně dole, že jo? No, až se zabiju, ty vole, když to byla jezdila. Mám ještě běhat. Chytej. Žer. Když se tam. Stačí jeden hit a jsem mrtvej. Nechněte si někde sama. Ty krásu. Yes! Yes! Ty vole, hlavně nespadni. F6. Click, oh, fuck you! Tak se hlavně životy potom. BOOM! Ne? Počkat. Ty vole. Teď stýpnu. Je to bída. Takže jo, tady bych se s váma rozloučil. Zřejmě umřeli úplně všichni. A my se potom podíváme tam. Takže já se s váma loučím a u dalšího dílu zatím čau!